7. prosince promovali bakaláři a magistři, kteří absolvovali Filmovou akademii Miroslava Ondříčka v Písku. Je to pro nás vždycky taková hezká slavnost. Schováváme si to do adventu. I ty studenti a jejich rodiče hlavně se velmi těší. Nádherné prostředí, kaple Nejsvětější Trojice dokresluje prostě tu vážnost toho okamžiku a docela nám líto, když se takhle loučíme. Filmová škola se těší zájmu studentů, ale také stále pracuje na zvýšení své odborné prestiže a postavení v akademickém světě. Máme po dlouhodobém zkoumání Národním akreditačním úřadem. Můžu vám z radosti říct, že 7 hodnotitelů, kteří od 16. června studovali naši školu, tak vydalo 7 kladných posudků s návrhem na nejdelší možnou dobu další akreditace, což je 10 let, což naši školu zařadilo mezi elitní vysoké školy, nejenom mezi soukromým sektorem, ale i mezi univerzitami, kde po této akreditaci mnohé zatím jenom touží. Slavnostní okamžik si užil také jeden z nejvýznamnějších pedagogů školy, Juraj Jakubisko. Ten obdržel v Písku ocenění za celoživotní dílo. Sám ověnčený mnoha světovými cenami přeje podobný úspěch svým studentům. Když bylo před 20 lety, bych řekl konkurence, ale teď říkám, a těším se, že jsou to talentovaní lidé a jak se říká, věřím, že někdo z nich má v torbě tu maršalskou hůl a trošku něco udělá s tou kinematografií, aby jsme se dostali tak jako, když my jsme měli tu novou vlnu a tak do světa. Já věřím, že mezi nimi je nějaký talent, který něco vymyslí a že to Československo, jak kdysi, tak to Česko teď, že se dostane prostě do nějaký znovu povědomí Evropy a možná i celého světa. Sám režisér právě dokončuje pokračování své legendární pohádky Perin Baba, ke které se vrátil po 33 letech. Spolek přátel města Velešína zve také letos do domu u Kantůrků pod kostelem svatého Václava na rouhu v Betlém. Vzhledem ke zdravotní indispozici autora ale vůbec nebylo jisté, že bude tahle ojedinělá a rozsáhlá kompozice figurek a staveb k vidění. Letos jsme na to měli opravdu krátkou dobu, asi 9 dní jenom, jinak se to staví opravdu poctivý měsíc. A protože jsem byl ve špitálu, takže jsem vůbec šťastný, že jsem tak, jak jsem na tom já teď. No a docela už i mluvím, no, takže díky svým synům, díky rodině, díky všem přátelům Velešína, který prostě nosili mech a prostě všechny možné komponenty, tak se to povedlo takhle udělat a myslím si, že ta krajina je zase pěkná, dynamická taková a zase ještě nikdo to takhle nebylo, takže zase můžeme říct, že je to Betlém, který nikdo ještě neviděl. Největší zásluhu o tuto podobu Betléma má letos nejmladší syn. Ten Pepa, ten úplně úžasný věci, teda máme stejný oko, stejnou ruku a stejný srdce. Takže my se nemusíme kontrolovat, já ho nemusím kontrolovat, řekneme si co a jak, než začneme a pak už je to čistě na něm. Takže letos tak řekl bych, že 80% kompozice vlastně jeho. Co vám se tady v té krajině nejvíc líbí, jaké to zákoutí? Tak mně se líbí všechno. Hlavně je důležitý to, že to je vlastně z přírodnin, z materiálu, který jsou přírody a že to je živý. No docela ten kaňon kolem té Malše zase úplně zařízlej krásně do toho, takže docela se to všechno povedlo. No. Autor Betlému říká, že největší odměnou je pro něj stoupnout se někam stranou a dívat se na rozzářené oči návštěvníků. Znovu se prý sám stává dítětem a prožívá vánoční příběh tak, jako když začal v 6,5 letech vyřezávat své první figurky. V dalších prostorách Kantůrkovce si prohlédnete vánočně vyzdobenou lazebnu i výstavu menších betlémů z rozmanitých materiálů. Až do 6. ledna sem můžete zavítat každý den od 2 do 5 odpoledne.